Zdravím vás, dámy a pánové, opět z dílny a tentokrát to bude rozdělávání převodovky Škoda Octavia, šestikvalt, dvojková Octavia a předem hned něčemu, budeme vymezovat vůli, co je to táto. Slyšíte? A předem vás něčemu budu hned varovat, když se vás hned vezmu blíž, protože majitel mi poslal, jak to lehce spravit na autě, video. Zvýším vás trošku, on to nemyslel teda špatně, on mi to chtěl ukázat, video. Ale musím vám to ukázat i já, abyste se tím videem vyvarovali. Na videu je taková prachovka, to se sundá, už jsem to majitelovi vysvětloval, že prostě to není dobrý, no a to je jedno. Už tady vidíme i dotek, že už se dotklo možná i jemně. Na videu, co mi poslal, je hafo na YouTube, moc jich je, se sundá tady ta segrovečka. Už jsme sundali, ještě má, ne? A pak se nazvedne, dá se tam podložka a dá se zase segrovka. Tím pádem, jak tam dáte to segrovku, tak navýšíte tu hřídel a změníte vůli. Což by nebylo ani tak špatné, řeknete si, jo, dobrý, super, je vymezená vůle, nemusí se rozdělávat převodovka. Ale je problém v tom, že vy vymezíte tu vůli, ale převodovka tady, když vás dám níž, je uložená ta hřídel ještě tady na kuželíkovém ložisku. Jo, kuželíkovém ložisku, není tam klasické ložisko. Tam kužel. A ten problém je v tom, že ten kužel musí být dotlačený, aby ložisko po něm jezdilo. To máme asi něco zase. Jo. Máme větší vůli, protože jsem udělal segrovku. Aby prostě kuželíkové ložisko třelo. Takže se podkládá buď tohle ložisko, nebo tohle ložisko uložení kuželíkové. Ale jde o to, že tím pádem, když to dáme sem, tak tu hřídel vytáhneme dozadu, kuželíkové ložisko nebude a hřídel začne mít vůlnu nahoru dolů. Takže tím pádem si odrovnáte spojku, odrovnáte dvouhmotu, odrovnáte všechno. Takže ne, nikdy ne. Takže teď vám to v časosběrce natočím, jak to rozebírám. Jenom roční klid, podíváme se, jestli není vydřenej a takové ty věci. A jestli jste mi fakt pochopili, dole je kužel, tím pádem, když ho zvednete, tak nejste na kuželu, sice nebudete mít vůli, ale neopírá se hřídel dalším uložení v ložisku dole, jo, abyste věděli. Takže teď vás přepnu na časosběrku. Pánové, máme to rozebrané, to spíš pánové, nám to asi nezajímá. Jo, převodovka není zase tak úplně na to katastrofální stavu, jakože špinová. Jo. Jo, tady je na rychlecu, na to, že tam bylo na magnetu. Magnety máme tady. Magnetu docela jakože nános, ale tomu se říká jakože nános u běžného potřebování, když to auto má nějaké 300 nebo 200. Nevím, myslím, že má 200. Nevím, jistě. Obal tam je teda zašpiněný, tohle vnitřní umíme, změříme poměrný ložisek, se tam protáčí, ale vypadalo, že já už jsem zkoušel předtím, já jsem to rozebral, že se to v obalu neprotáčí, jo, ale mohlo to vyzrát na kousle, nějaké, jo, a tady je osazení, a na to osazení dám tu podložku, tu, co dávají oni všichni zevnitř, já vím, že jim to možná asi stačí, ale ono totiž to má být v téhle výšce pořád ty zuby. Jo, by měly být zuby, aby jsme seděli na sebe. Ale když to vytáhneme, tak ty zuby nebudou sedět takhle. Jo, protože tam byly fakt asi 2 mm. A tady je ještě podložka na zpátečku, která se opírá a tlačí zpátečku do kolo. A když se na to tak podíváte, jo, já musím se řídit, tak už pomalu se opíráme
oblok, vidíte, jak se to zvedá. A to už tam je fakt jenom pár milimetrů, jako jo. To je jako, to vidíte, když to posunul kousíček, jako jo, to podložka by se, a to nezvedám, zvednu milimetr, milimetr a půl, a už je to prdeli. Prominutím, jo. Není tohle repa z převodovky, to vám někdy ukážu video někdy jindy. Tady byla jenom prostě vyndání. Je 1.1.2021, jo, kdybyste to chtěli vědět, jo. Jo. Takže, kdybyste mi chtěli nevěřit, tak vám to i můžu ukázat. Je 1.1.2021. Jo. Takže jako já jenom tady tohle doskládat a zítra tohle musí se nasadit, aby tady v pondělí byl volný zvedák, že to mého kamaráda, řečeno majitele je můj kamarád a on se to bude nasazovat sám, no, zítra, tak jak to má, chtěl to udělat jednoduše, já jsem to udělal zase komplikovaně, jo, takže tak, já jdu umyt tady ten obal, umyju, je to ještě maximálně ještě očistím od starého těsnění, hodím podložku a můžeme zavírat. Tak, dámy a pánové, viděli jste, jak jsem si donesl kafe. Obal mě překvapil, protože, jak vidíte, asi tady vzadu není ložisko. Tady jsem ložisko měl sundané. Jo. Ložisko jsem sundal z toho stylu, že když jsem proměřil obal a proměřil jsem všechno ostatní, tak se ložisko protáčí za prvé v obalu, jak bylo volné, tam a zpátky chodilo, dělalo tam elipsu. Takže následovalo, což uvidíte v jináčím videu, mám tam nějaké záběry, nemám toho moc, možná to uvidíte v tomhle, nevím jistě, ale asi to bude kolem frézování. Následovalo, nevím, jestli vidíte, vytáhnu si mobil, osvítím vám. Vložkování. Jo. Následovala vložka. Někdy udělám s osazením, aby se nehybla. Teď jsem mu nalepil. Jo, osazení na to už fakt jako... Někdy udělám s osazením s tím stylem, že tlačí ze spodu i z vrchu, ale že tady je osazení na tomhle, takže na tom to bude tlačit. Jo, takže je to v pohodě. Takže nemusím. No, takže vložku máme. Ložisko jsem nás zkoušel jsem nadat segrovku. Jo, na náklep, zacvakne. Uvidíme, jak to bude ještě nahřídeli. Jo, teď si vypiju v klidu kafe, protože jestli jste se předtím asi dívali, kolik bylo hodin, tak teď je tolik hodin. A já to ještě nemám hotové, protože to není šup šup bum bum a je to hotové. Hopra krávo, bude z toho koza. Jo? Takže tak, takže teď si vypiju kafe a hoď zapnu na času sběrku a budu to skládat. Expresní. A jo, kdy máme expresní systém jako nastavený? Pánové, jestli to video bude úplně na hovno, tak se omlouvám, jako jo, ale tady máme nějaký expresní systém. Dámy a pánové, já vůbec nevím, my jsme natáčeli na expresní systém. Ale doufám, že to video tam máte, do tohohle pouzdra jsme dělali vložku, trvalo to dlouho, jo, kdyby náhodou jste tam neměli, jo, takže tolik, 11, pátek, 11. ledna, 2018, teď to musím poskládat a do půlnoci musím jít domů se žračočku, abych měl hodně peněz. Peníze jsou že prý dobré, na to musíš jít zluštěniny, 1. ledna, takže jdem skládat časozběrka. Pánové, teď nevím, jestli jsme přiblížení, snad ne, nejsme. Tak, vysloženo, jak vidíte, kafe jsem ještě ani nevypil,
Vidíte? Mě nevidíte? Ale tady nejde o to vidět mě. Nejde o to... Slyšeli jste předtím tu vůli, jak to tady běhalo? Nemá nic. Měřil jsem to, má to ještě nějakou vůli, ale bylo tam 0,57, jo. 0,57 tam bylo v podložka. Jo. To bylo jako docela jakože mazec. Že jako skoro půl, to je půl milimetra. To bylo hodně vyběhané. By tam musela přijít, ale tím pádem, jak jsme udělali to osazení, všechno, tak to tam nemuselo, ale bylo to úplně super. Jo, bylo to... Pak jako tam byla 0,57 a řídla nám snad chodila snad 2 nebo 3 mm. Jo. A jinak to vlastně fakt nejde udělat na autě, jo, ty videa. Nevím, někdo tam dělá, že tady vezme tu segrovku, vezme to, zatlačí nahoru, dá to tam. Je tam polokuželíkové ložisko, které je sice na konusu, které by mělo popojet, ale ono je na segrovce. Takže tím pádem ho taky neposunout, nemáte jak posunout, takže zase někam tlačíte sílu, kam nemá být. Prostě, jo, ne, je to takové, je, tak se to dělat nemá prostě. Někteří to tak dělají, je to rychlo oprava, dělají to na autě, ale pak se jim to vymstí, když se jim přivodovka. Že tam mám nasadit tohle. Jsem tam uvidíte, jak jsem tam klepal. Klepal jsem tam to ložisko přes ořech, tak mi zase pohytujte, jo, až na to, že jsem měl podloženou hřídel, jo, takže tím pádem nemohlo se nic stát, jo, takže jsem hřídel byla výš, povýšená, takže jsem klepal jenom prostě na ložisko na, přes ten široký ořech. Jinak jsou tady hliníkové šrouby, tak se na ně dávejte bacha. Je tam určitý moment, já už vím jak zhruba, takže už moment nepoužívám, ale musíte, když je dotáhnete, musíte ještě třikrát zkontrolovat dokola, protože se ještě povolují. Jo, je tak. Takže tohle bude vše, jo. Já u toho videa kouřím, tak to je taky na pí, že bych jako do nového roka začal mluvit prostě. Ne, už mě nějaké to. Takže si mějte pěkně. Dejte odběry, dejte lajky. Jo, sdílejte ty videa, budu rád za každý odběr, za každý komentář přínosný, jo, nějaký, jo, takže těším se na další videa s váma, čus, bus, musím jít spát, ne, musím jít pro čečku.